lajky. Takže chtěla jsem se vám jenom omluvit za to, že dlouho nevycházelo nové video a občas tady možná budou nějaké zvuky. A fakt se omlouvám, že já jsem 2 měsíce nevydávala jsem videa. A úplně si nepamatuju, jak to tam probíhalo vůbec. Jsem nemohla jít ty baťohy, co měli. Ještě jsem ani žádný nehledala, protože mi to nějak nefachčí. Jo a... Aha, tak tady jsou ty baťohy. Ježišimaria. Aha, no dobrý, tak já jsem jenom blbá. No, tak nic. Já jsem tady teda trošku přestavila, protože jsem se koupila nový barák pro novou rodinu. A dostala jsem k tomu samozřejmě, že i nějaké věcičky. Takže jsem to tady trošku přestavila. Koukám, že už jsem to tady vybavila. Tohle tady nechci. A i tohle trošku přestavěný, ale tady jsem to udělala tak, jak jsme to měli. Takže tak. A už jsem tady to nachystala oběd a asi odklidím, protože u toho jsme neskončili. A je to teda trošku přestavěný, tady je teda pro malou. Má tady teda víc baťohů. Koukám, má tady 3. A je taková docela bohatá rodinka. A je to jako zlá starší sestra. Možná uděláme v tomhle díle ještě i speciál, takže halloweenský i vánoční dohromady. I když halloweenský asi ne, to už je moc dávno. Tak udělám vánoční speciál v tomhle tom, že si budou koupit stromeček a bude to mega dobrý. Takže se vám to bude líbit a já jdu rychle něco tady zprovoznit. Jo, jenom jsem vám ještě chtěla říct, že jak tam byla ta starší zlá sestra, tak já jsem ještě neměla víc postav umožněných. No a já jsem si to koupila, už mám umožněných víc postav, takže vypadá trošku jinak. Jo, takhle vypadá, jo. Jo a mají tady novou věc v takové. To právě v téhle aplikaci, co teďka natáčím, tak to nejde. No a já jdu rychle najít nějaký ty baťohy, jsem je zapomněla donést, no já jsem blbá. Tak, jdeme na to, jo. Tak ahoj. Tak ahoj, doufám, že se vám ve škole bude líbit. No to tak určitě, mamino. To tak určitě. Mami, já ještě nechodím do školy. Já chodím do školky. A mami, my jsme si přece zapomněli vzít svačinu. Můžeme si tady vzít něco? Já zapomněla na svačinu. A jo, tak si tady vezměte každý jeden toast a jeden nějaký tady koláček. Dobře, a pití taky nemáme. Tak si to třeba tady to nějaké pití. Děkuju. Jasný, mamino. Díkec. Konečně něco dobrého. A ještě si vemte nějaké to ovocíčko. Promiňte. Já si vezmu tady pineapple. Ananas. Nejsme v angličtině. Teda, nejsme v Anglii, pardon. No, tak jdeme. Teda, jděte, pardon. Máte klíče? Nemáme. Přineseš nám je, prosím tě? Jo, jasný. Tady jsou klíče. Stačí 2.
Tak tady máš klíče. A ty máš tady klíče. Jo, děkuju. Jdeme teda do té školy. Já tam nechci. Ach jo, škola je otravná. A máte vůbec mobil? Já ho totiž nechal v práci, zlato, víš? A já ho nechala ve škole. Ve skřínce naštěstí. Tak to je dobrý ještě. Tak jděte. Aňo, mami. Jo. Tak ahoj. Ahoj. Jo, a ještě vám chci poděkovat za 12 odběratelů. Díky moc. Tak jsme tady. Jdeme tady hezky. Ach jo, proč jsme museli jít jako první do školky? Zlato. Šego, mně se tady líbí. Ach jo. No ty jsi hodná, Klejnko. Pojďme za panem učitelem. Jo. No ahoj, Klejnko. Dobrý den, pane učiteli. No. Odlož si tady věci a pojď se podívat za holkama. Čau. Ahoj. Jdeme už konečně do té školy. Jo, v klidu buď. Marie. Jo, jenom jestli ji říkám špatně, já si nepamatuju, jak se jmenovala. Pardon. Jo, a taky pardon za ten zvuk v pozadí. Já tady možná radši přidám hudbu. Tak už jsme ve škole, tak se běž posadit. Jo. Kam jsem se sakra nechala ten mobil? Jo. Sakra, kde mám ten mobil? On byl tady za tím tabletem. Schovám si ho do svého oblíbeného paťušku. Ježišimara, tady je moje včerejší svačina. To máma nesmí vidět. To jsem schovám. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den, děti. Takže dneska se budeme učit matiku. Já už ještě jdu. Tak a konečně v práci. Já jsem tady jako pomocník, teda, někdy stíhám forky. Tak, já jdu tady takhle. Já pomáhám s kuframa. Do vlaku, dám svoji skříňku. Sakra, já si to budu muset někam odložit, já si to odložím sem. Snad to nebude vadit. To je jedno. Tak já budu tady vedle toho hezky stát a když někdo bude chtít pomoct s kufrem, tak já mu ochotně pomůžu. Dobrý den, mohli byste mi prosím pomoct s kufry? Jasněčka.
Dojdu si pro své vybaveníčko. Tak. Pojďte, dejte sem tady takhle kufry. Nastupujete do tohohle vlaku? Ano. Dobrá. Tak. Dám vám takhle hezky sem kufry. A nashledanou. Naschle. Jo. To bude dobrý, zase dostanu hodně peněz. No. Mám 2 práce, ale to půjdu až zítra do té druhé. Tak a tohle by bylo pro dnešní video všechno. A zatím čus.